Mezinárodní titul Evropské město sportu by mohlo pro rok 2026 získat také město Cheb. Čtyřčlenná komise společnosti ACES Europe, která město na konci července navštívila v rámci hodnocení kandidátských sídel, si prohlédla některá ze sportovišť a po jednání na městském úřadě zhlédla také prezentaci. Na tomto projektu se pracuje více jak 4 měsíce a samozřejmě jsme se nechali inspirovat městy, které titul již získaly, ať už to byly Mariánské Lázně, Jindřichův Hradec, takže jsme prošli mnoho těch bitfileů, prezentací, videí a vnímali jsme to, že město Cheb by mohlo taky tento titul získat a ucházet se o to, propojit ty naše sportovce s evropskými sportovci, připravovat různé přeshraniční projekty a věřím, že to přinese i finanční dotace do našeho města. Organizace ACES Europe, sídlící v Bruselu, každoročně uděluje prestižní tituly městům, regionům i komunitám, které systematicky podporují sport, zdravý životní styl a aktivní veřejný prostor. Tato nezisková organizace funguje od roku 2001 a je oficiálně uznána Evropskou komisí jako jeden z nástrojů propagace sportu ve veřejném prostoru. Mezi udělované tituly patří například Evropské město, region či hlavní město sportu. Ocenění je nejen uznáním stávající politiky, ale i impulzem k dalšímu rozvoji sportovní infrastruktury a komunitních aktivit. Případný úspěch Chebu je šancí k zapojení mezi řadu dalších měst i v zahraničí a získat finance na některé projekty. Důležité je možnost získat finanční podpory z fondů Evropské unie, se kterou tato společnost blízce spolupracuje a tímto může jejich město získat nějakou finanční podporu a účastnit se na nějakých projektech. Consultancy network in order to get European funding. ACES Europe buduje síť oceněných měst a regionů, která sdílejí zkušenosti, dobrou praxi a společně vytvářejí platformu pro další rozvoj. Cílem je podpora zdravého životního stylu, integrace různých skupin obyvatel a dostupnost sportu pro všechny bez rozdílu věku či schopností. Jsem velmi rád, že jsem v Chebu. Máte krásná sportoviště. Návštěva byla skvěle zorganizována s prohlídkami jednotlivých míst. Doufám, že uvidím Cheb ve finále výběru v Evropském parlamentu pro rok 2026, které se bude konat 4. prosince. Věřím, že tím prohloubí spolupráci s dalšími městy z Německa, podobně jako je tomu v případě Rakouska, Itálie a Slovinska, či Španělska s Portugalskem nebo Francie s Itálií. Doufám, že se Cheb zapojí do této mezinárodní spolupráce s vybranými městy v Německu i v dalších zemích. Děkuji mnohokrát. Thank you very much. Muchas gracias. Řada měst v České republice získala některá z ocenění. První v Karlovarském kraji byly Mariánské Lázně. Více informací o organizaci najdou zájemci na stránkách www.aceseurope.eu.